tohle bude bolet. Přece, vysek věčně. Výstrava. Zpátky, jasný? Koukám na reality show. Vyškrábu vám oči a vytáhám vás za uši. Minuta 42 vteřin. Nový rekord! Ha. Tak jo, nevím, jestli vám nehráblo, ale jestli si myslíte, že naši zaplatí výkupný, tak jste na omylu. Jo, fakt, nejsou bohatý, jsou to jen nudný účetní. No, já bych neřekl, že jsme nudní. A taky nejsme jenom účetní. Kiro, jsme i špioni. A potřebujeme tě na misi. Cože? Jen abych měla jasno, v podstatě jste mi celý život lhali? Děvče, chtěli jsme ti říct, že jsme špioni, ale nesměli jsme. No, jinak bychom tě museli zabít. To je vtip, že jo? Ano, to je. Já to nechápu, proč já jsem jen... O čem pak to tu mluvíte? O ničem. O ničem. Připravujete pro mě oslavu s překvapením. Já věděl, že byste nezapomněli na mý narosky. Znova. Ale proč já? Jsem jen normální holka. Normální? Ne. Ve třech jsme tě nechali testovat. Vyhodnotili tě jako génia. Na dobrou noc si četla ty nám. Shakespeara. Co? Já jsem génius? Proč jste mi to neřekli? Nechtěli jsme, aby ti to stouplo do hlavy. Kterou máš podle testů stejně větší, protože máš moc velký mozek. A přiznejme si, to si vážně dobrá. Hmm. Na první lekci karate si sensejovi rozdrtila průdušnici. Co? Vždyť se udusil rozinkou. Už zase. Navíc se na tuhle misi hodíš, protože chodíš na Hamilton. Máme informace, že jeden student pracuje jako tajný agent, ale pro druhou stranu. Chceme tam někoho, komu můžeme věřit. Tvůj úkol? Pokud ho přijmeš, to říkám děsně rád. Je to ohraný lásky. Máš odhalit toho špiona a získat kód nového viru, který vyřadí telefonní vysílače. Takže všechny mobily budou k ničemu a na světě tak zavládne chaos. Jakože všechno spadne? Žádný SMSky, selfie ani fotky, koťátek. Když někam jdu a nepřihlásím se, jak mám vědět, že jsem tam byla? No, to mi povídej. Pomůžeš mi pomoct ten virus zneškodnit? Tak co říkáš, Casey? Jdeš na to? Žádná schoda. Žádná schoda. Je, ahoj, nerozmyslela jsi to s tím plesem, protože tam bude spousta hezkých kluků. Prosím. Mariso, víš, že já na školní plesy příliš nejsem. Navíc mám tolik práce, že se nestarám o... kluky. Kdo je ten kluk? Lincoln Treadwell, teď se přistěhoval. Odkud? Z nebe. No. Počkat, přistěhoval se z... Schoda.